Proč se ročenka jmenuje Mega? Protože pokryje vzpomínky na celou základní školu. Ročenku by si dítě mělo psát a tvořit samo. Bude tak krásně vidět i jeho vývoj v psaní a zručnosti. Vůbec nevadí, pokud nezačnete v první třídě. Dá se jednoduše dodělat i zpětně. Ročenka utvrzuje pozitivní vztah ke škole zaznamenáváním pokroků, úspěchů a kamarádství. Jedná se o dlouhodobý projekt, který rozvíjí trpělivost, zodpovědnost, vyjadřování, kreativitu a jemnou motoriku. Dítě rozvíjí sebereflexi, jelikož uceleně vidí svůj vývoj a rozvoj, což působí na jejich sebevědomí a sebehodnocení. Každý rok obsahuje pouze 4 stránky, avšak pokud tvorba dítě baví, můžete u nás pořídit i prázdné designové papíry. Ročenka neobsahuje obrázky, protože je kladen důraz na fotografie. Najdete v ní pouze několik citátů na oživení. Design je nadčasový a profesionální. Navíc každá kniha obsahuje i 2 archy samolepek ve stejném designu, aby vše působilo celistvě. Díky šanonové vazbě lze do knihy vkládat i výkresy, diplomy, pohledy a další vzpomínky. Po vytisknutí fotek zabere tvorba maximálně 1 odpoledne na konci školního roku. Tipy, jak ročenku obohatit, najdete na konci každé ročenky a také na našem webu.